Velikonoční víkend je pro mnohé z nás příležitostí vyrazit si na sváteční výlet. Četná místa na Moravě nabízejí touto dobou zajímavé doprovodné programy a ani Valtice nebyly výjimkou. Hned 17 valtických vinařství otevřelo na Bílou sobotu své sklepy a přivítalo zde turisty ze všech světových koutů, kteří si tak tradiční návštěvu valtického zámku zpestřili o ochutnávku lahodného vína. V zámeckém areálu mohli zájemci navštívit rovnou 3 otevřené sklepy. Hned při příchodu je uvítala útulná vinotéka v zámecké bráně. Dnes v Valticích je akce otevřené sklepy, nebo velikonoční otevřené sklepy. Je to akce, kterou pořádáme zhruba už asi 8 let, takže zahájili jsme to někdy před těma 8 rokama, protože v této době tady bylo takový mrtvo, tak jsme to chtěli poživit a jelikož vína v této době už jsou dobré, to znamená, že chtěli jsme ukázat, jaký vinaři vyrobili vína pro své zákazníky. Je to poměrně malá akce, ročně se jí účastní tak kolem 500 až 600 lidí, což je, já si myslím, zase zajímavé z toho důvodu, že tady není taková tlačenice, tak jak na velkých akcích, jak ve velkých Bílovicích, kde se zúčastní 6,5 tisíce lidí. Samozřejmě je tam těch otevřených sklepů víc, my se pohybujeme do té 20. Letos je otevřených 17 sklepů. Jaká vína jsou pro Valtice typická? Valtická vína, tak jsou tady samozřejmě bílá vína, ty jsou prioritní, protože červená vína, jak všeobecně na Moravě, zas nejsou až tak atraktivní, protože lidi by chtěli sladká červená vína, což v našich podmínkách je velice, velice ojedinělé. Když se dosáhneme na polosladká vína, tak je takový malý zázrak. Jak dlouho se vy osobně vinaření věnujete? Tak protože mám vinařské kořeny hodně hluboko, mám, když to řeknu, můj rod vinaří prokazatelně od roku 1600, asi 10, jak po maminčiné straně, tak po otcové straně. Já samozřejmě jsem si k tomu čuchl u svého dědečka, u svého táty. Pak, když jsem se oženil, tak manželčin tatínek byl dlouholetým sklepmistrem ve Velkých Pavlovicích, takže ta vinařina se vlastně prolíná, jak já vždycky říkám, víno piju od 5 let, ale to jenom takhle jako v uvazovkách, ale tak to nějak je, takže jsem se s tím vínem potýkal celý život. Již 8 let se konají otevřené velikonoční sklepy v režii cechu valtických vinařů, kteří nabízejí k okoštování vína typická pro zdejší kraj, jako je Riesling Rýnský, Riesling Vlašský, Silvánské zelené a mnohá další. Salon je celoroční expozice, ale dnes je i součástí otevřený sklepy, takže dneska můžou se jak podívat, nakoupit si víno a potom jsme, jak se říkal, součástí otevřený sklepu, kde si můžou ochutnat z těch 6 vín, jsme řekl, pořádově čtvrtá pozice, nebo jak bych to řekl, takže tam je možné si vybrat ze 6 vín. Turisté mohli ochutnat vína nejen ročníku 2016, ale i další rozsáhlé spektrum, které zdejší vinice nabízejí. Výběr mají ve valtických sklepech opravdu nepřeberný. Teď se nacházíme v zámeckém sklepě ve Valticích. Tady ten sklep mají v pronájmu od památkové služby společnost Chateau Valtice, kterou vlastní rodina Šťastných. Co tady návštěvníci mohou vidět a ochutnat? Tak u nás mohou ochutnat 17 druhů vín, v rámci těch otevřených sklepů máme asi 10 druhů vín, potom si mohou přikoupit další ochutnávky a mohou navštívit komentovanou prohlídku zámeckého sklepa zřízenou degustací 4 vzorků. Na jaké vína se Chateau Valtice specializuje? Tak my se specializujeme především na bílá vína, naší nejprodávanější odrůdou je nejspíš silvánské zelené, protože je tady pro Valtice typické. Otevřeno měl také Jiří Kopeček, který hostům nabízel vína vyrobená ve speciálních francouzských barikových sudech. Vinařství se věnuju asi 55 let. Kdo vás k tomu přivedl? Rodiče a škola. Mě k tomu přivedli. A co tady dneska mohou návštěvníci ochutnat? Jaká vína jim nabízíte? Nabízíme jim 14 vín, které už máme nalahvované. To je ročník 2015, 14 a 13. A nabízíme jim 5 vín, které teprve budeme lahvovat, které jsou
takové specifické, protože to jsou vína, které jsou vyrobené v nejlepších francouzských barikových sudech a jsou dlouho macerované, takže ty vína jsou přírodní, mají víc taninu, víc těch látek vymacerovaných, míň síry, míň těch škodlivých produktů a jedno víno oranžové, to je takový módní trend, to je dokonce 12 měsíců macerované v 600 litrovém sudu z francouzského dřeva a to je úplně bez síry. A takové vína se dneska prodávají v michelinských restauracích po celém světě, ale tady to lidi ještě moc neznají. Velikonoční otevřené sklepy každoročně navštíví 500 účastníků z různých koutů Čech a Moravy. My jsme sem přijeli z Prostějova. A navštívujete pravidelně otevřené sklepy ve Valticích? Ne ty velikonoční, ty jsou poprvé a musím hodnotit, že to je zatím na jedničku. Jsme teda za půlkou, ale tak zlepšuje se to. Jaká vína vás zatím nejvíce zaujala? Určitě mě zaujala vína tady u Buriánových, ty jsou výborná. A potom obecně většinou bílá vína, suchá vína. Mám tady dobrého kamaráda, který se tu vyzná, takže mě tu provede, takže myslím si, že tu mají dobré víno. Takže jsem přijel z Německa takovou dálku, vzal jsem to přes Prahu dalších 300 km sem a musím říct, že se to vyplatilo. Zeptám se, odkud jste sem přijel? Z Liberce. Přijel jste sem konkrétně na otevřené velikonoční sklepy? No. Už jsme tu byli loni, tak jsme si to letos zopakovali. Co vás na nich nejvíce zaujalo? Víno. Jaká vína vás nejvíce oslovila? To je těžké. Nejradši máme suchá, ale ochutnáme všechno, co tu je. Zeptám se, odkud jste sem přijela? Z Ostravy. Přijela jste sem konkrétně na ty otevřené velikonoční sklepy? Ano, jezdíme tady tradičně. Co se vám na nich nejvíce líbí, co vás nejvíce zaujalo? No tak je to taková fajn akce, že člověk pozná více těch sklípků a ochutná různé jako kdyby druhý vín, takže tady, asi tady tohleto. Jaká vína preferujete? Polosuchá nebo polosladká. Naléváme vínečko Petánk, nejvyšší řada z nového vinařství. 14% alkoholu, je to jedin krýnský.